Ahoj, já jsem Kamča a vítám vás u nového videa. Mám tady pro vás přečtené knížky za březen. Je sice už květen, ale já jsem to prostě dřív nestihla. Jako první tady mám Podivuhodný život osamělého pušťáka od kanadského spisovatele, jehož jméno se ani nebudu pokoušet vyslovit, a musím říct, že to byla poměrně zajímavá četba. Hlavním hrdinou je pušťák Bilodo, jehož okouzlila japonská kultura a haiku. Musím říct, že mě osobně teda haiku vůbec nic neříká. Přesto pro mě byl příběh hodně zajímavý, bylo to něco úplně jiného než normálně čtu a ten konec, ten byl teda mega překvapivý. Úplně bych neřekla, že jsem se z toho jako posadila na zadek, to ne, ale takové 3,5 až 4 hvězdičky si to rozhodně zaslouží. A druhý díl si teda určitě přečtu. S druhou knížkou zabrousíme do českých luhů a hájů, mám tu Karla Čapka a jeho matku. Je to knížka do mojí knižní výzvy maturitní četba, a mám tu sbírku z československého spisovatele z roku 1958, kde je RUR a Bílá nemoc, to už jsem četla dříve a matka mi do toho chyběla. Já myslím, že k tomuhle nemusím nic extra říkat. Všechny tři tyhle ty divadelní hry jsou naprosto jednoznačně pětihvězdičkové, s tím se nedá nic dělat, protože prostě Karel Čapek je genius. Je to tak. Nemám k tomu víc co říct, prostě přečtěte si to, přečtěte si to, přečtěte si to. V české literatuře zůstaneme, mám tady další divadelní hru, tentokrát Noc na Karlštejně od Jaroslava Vrchlického. Toto je opravdu hodně staré vydání, vlastně ani přesně nemůžu říct z jakého roku, protože to tam není napsané, ale takovým svým soukromým pátráním jsem došla k závěru, že to je patrně vydání z roku 1930. Noc na Karlštejně jistě znáte alespoň z filmu, ten byl samozřejmě inspirován tady touhle divadelní hrou. Za mě teda film je prostě lepší, nemůžu si pomoct, prostě Karel IV. Vždycky bude pan Brodský a Eliška Pomořanská vždycky Jana Brejchová. Je to tak. Ten film je naprosto geniální a já ho fakt miluju. Ale tahle ta knížka stála za přečtení. Teď bych vám chtěla představit dvě motivační knížky ze série Knížka o přežití od americké neuroložky, psychiatričky a psychoterapeutky Claudie Cross Miller. V té sérii je zatím 5 dílů, já tu mám 2, Hlavu vzhůru a Mějte se rádi, a obě dvě jsou napsané podle stejného takového principu. Autorka totiž vymyslela speciální metodu Body to Brain, kde vám představuje v každé knížce 12 cviků, které vám mají pomoct nalézt rovnováhu, uklidnit se, zlepšit si náladu a prostě celkově najít takovou jakože pro tu svoji duši a rozpoložení klid. Já osobně na motivační knížky zrovna moc jako nejsem, ale tohle bylo docela krátké, tak jsem si říkala, že to bych mohla přečíst. Bylo to dobré, líbilo se mi to, přečetla jsem to. A ze začátku jsem se fakt jako snažila ty cviky ve chvíli, kdy jsem měla pocit, že prostě na mě jde nějaká, nevím, špatná nálada, nebo prostě vím, že se teďka jako vzteknu, protože něco se stalo a je mi to nepříjemné a nemůžu s tím nějak jako pracovat, tak jsem se snažila ty cviky dodržovat. Ale samozřejmě, když se stalo něco hned rychle, tak člověk si nevzpomene, že si třeba má teďka jako zavřít oči a nadechnout se zhluboka, aby se uklidnil. Takže jsem pak na to úplně zapomněla a vzpomněla jsem si na to až teďka, když točím to video. V tomhletom případě bych řekla, že je to strašně moc o sebekázni. Bohužel tu já jaksi nevlastním. Každopádně budu se snažit i nadále sem tam nějaký ten cvik jako použít v té chvíli, kdy se nebudu cítit třeba dobře. A nebo naopak ve chvíli, kdy se budu cítit jako OK, dobrý, schválně si ho zacvičit nebo si říct, tak teďka se na to budu soustředit, abych to v sobě tak nějak jako třeba nějak zakořenila. Nevím, jestli to na mě bude mít nějaký pozitivní dlouhodobý dopad. Doufám, že jo, protože rozhodně by se mi hodilo, abych se méně stresovala a méně vztekala, méně zlobila. A pokračujeme dalšíma motivačníma knížkama. Tohle jsou ale motivační knížky pro děti. Emil je smutný a Emil se stydí a je to ze série Emil a emoce. V té edici vyšly, nebo vyjdou teprve, nevím, ještě další díly. Emil je šťastný, žárlí, vzteká se, cítí se provinile, bojí se a trucuje. Hlavním hrdinou je malý jednorožec, který se právě v každém tom díle vyrovnává s tou danou emocí a my společně s ním procházíme tou cestou. A já myslím, že ten způsob, jakým je to zpracované, je opravdu velice hezký a pro děti opravdu jednoduchý a pochopitelný. Takže je to knížka, se kterou si můžete s dětmi povídat o tom, jak se cítí a jak se cítí ten jednorožec.
Knížky jsou určeny pro děti od 3 let a já myslím, že v tomhletom případě se nakladatel absolutně trafil, rozhodně pro tuto věkovou kategorii ano. A pokračujeme fantasy knížkou Medvěd a Slavík od americké autorky Catherine Arden. Příběh nás zavádí do Ruska a do jeho reálí a já myslím, že to je naprosto super nápad, protože tohle se v té fantasy literatuře úplně často nevidí. Hlavní hrdinka Vasilisa pro mě byla velice sympatická, zajímavá, hrozně jsem si ji oblíbila a mám ji fakt ráda a hrozně se těším na druhý díl, abych věděla, jak to dopadlo. V souvislosti s touhle knížkou se hodně řešilo, jestli to je young adult, není young adult, já vám upřímně řeknu, že nevím. Knížka je psaná takovým hodně bohatým, rozvitým jazykem, což teda fakt je, že v těch young adult úplně nebývá, tam je to takové jednodušší, jednoznačnější, tohle bylo takové složitější i tím, že vlastně sledujeme Vasilisu úplně od jejího narození až do nějakých, já nevím, 16-17 let a to je opravdu dlouhé údobí života. Knížku bych tedy doporučila určitě mladším čtenářům, řekněme od těch 14-15 let, proč ne? U nás v knihovně je tahle zařazena v dětském oddělení a myslím si, že to není problém, ale myslím si taky, že se bude líbit i starším čtenářům, které by právě to označení young adult mohlo klidně odradit od toho, aby si to přečetli a to by byla škoda. Hned po Medvědovi a Slavíkovi jsem chytla do ruky Nevím kudy kam od americké autorky Gail Forman a musím říct, že tohle je teda jasná young adult. Když jsem to začala číst, tak jsem od toho vůbec nic neočekávala, tušila jsem, že to bude mnohem jednodušší, jednoznačnější, takové přímočaré a hlavně ze začátku jsem si nemohla zvyknout nebo mi úplně nevyhovoval ten opravdu jednoduchý jazyk, hlavně právě ve srovnání s tím Medvědem a Slavíkem, který je napsaný takový bohatším jazykem. Každopádně asi po čtvrtině knihy jsem si na to jako zvykla, už mi to tak nějak sedlo. A nakonec musím říct, že se z knížky vyklubalo velice milé překvapení a musím říct, že jsem byla dokonce i nadšená. Je to příběh tedy o mladých lidech 17-18 let, kteří se úplnou náhodou potkají v New Yorkském Central Parku, každý s nějakým svým velkým trápením a společně hledají nějaké řešení. Jak říkám, jazyk je mnohem jednodušší, je to naprostá oddechovka, ale mně se to opravdu líbilo a musím říct, že to můžu doporučit. Pokud si chcete odpočinout, nepřemýšlet, toto je jasná volba. Po přečtení z knížky jsem tedy neměla pocit, že musím teďka všechno od Gail Formanové přečíst, to rozhodně ne. Na druhou stranu jsem si říkala, až budu mít někdy takovou tu náladu, kdy se mi nechce na nic myslet, nic řešit, nic složitého objevovat, tak Gail Formanová mě uspokojí. Tak bych to asi řekla. A ve vlně Young Adult pokračujeme, mám tu Oba na konci zemřou od Adama Silvery. Tahle ta knížka byla opravdu hodně chválená, tak jako hodně, hodně vyzdvihovaná a já jsem od ní měla velká očekávání. Hlavními hrdiny jsou Mateo a Rufus, kteří žijí ve světě, kde funguje speciální informační služba, která vám ráno zatelefonuje, že tohle je váš poslední den. Mateo i Rufus tento telefonát obdrží a o tom to prostě je. O jejich posledním dnu, o tom, jak ho prožívají, co cítí. Jak už jsem říkala, tahle ta knížka byla opravdu hodně chválená, hodně probíraná a já jsem od ní měla jako mega, mega, mega velké očekávání. Nemůžu říct, že by to nebylo splněno, na druhou stranu, na zadek jsem si z nich prostě fakt jako nesedla. A je mi to vlastně až skoro líto. Knížka se mi jako fakt líbila, ale prostě nedostavil se u mě ten takový ten pocit jako wow, tohle je prostě něco úplně jiného. A přitom to jako fakt je něco jiného. A rozhodně ji můžu doporučit, protože třeba se u vás líp trefí do nálady a budete z ní úplně jako vedle. A poslední young adultovkou je Prokletá krev od francouzské spisovatelky Ange. Musím říct, že tohle pro mě bylo velké zklamání. Vzhledem k tomu, že to je young adult a taková jako fantasy, tak jsem neměla nějaká přehnaná očekávání. Říkala jsem si, jo, to bude takové jednodušší, ale bude to příjemné čtení, docela se na to těším. Každopádně hlavní hrdinka, která se jmenovala Angelika tuším, vidíte, už jsem skoro i zapomněla, mi prostě absolutně nebyla sympatická a ten svět mi přišel jako takový jako překombinovaný a navíc ještě špatně vysvětlený. Moc jsem neporozuměla tomu, jak ten svět jako funguje, jaké jsou jeho zákonitosti a to prostě u těch fantasy knížek, kde jsou prostě nějaký bytosti, upíři, čarodějové a podobně, tam to prostě musí být vysvětlené, abyste věděli, jak to funguje, ale tady jsem prostě netušila, jak to funguje,
Pokaždé se stalo něco úplně jiného a jinak, než jsem si myslela, že by se to mělo stát, a celkově jako prostě fakt ne. Bylo to zajímavé tím, že se to odehrávalo v Paříži, ve Versailles, že tam byly šlechticové, že vlastně podle téhleté knížky nikdy neproběhla velká francouzská revoluce a vlastně pořád tam mají krále. Každopádně ten svět prostě nebyl tak dobře napsaný, že mi to úplně zkazil a jak říkám, hlavní hrdinka mi vůbec nebyla sympatická a bylo mi úplně ukradený, co dělá a co se s ní děje a co se s ní neděje. Druhá věc, myslím, že o knížce se hodně mluvilo o tom, jakože to je takzvaný standalone, to znamená, že je prostě jednorázovka, ale to, jak to skončilo, tak tam je tak otevřený konec, že to rozhodně bude mít ještě druhý díl. Podle mě tak 1,5, možná se zavřenýma očima 2 hvězdičky. Pokud si to chcete fakt přečíst, běžte na to do knihovny a neutrácejte za to peníze. A konečně to máme dětské knížky. V březnu jsem jich asi nepřečetla tolik jak normálně, asi bych se nad sebou měla zamyslet a víc číst dětské literatury, protože se u ní nemusím rozčilovat tak moc jak u té Young Adult. Tohle je tedy knížka Proč řve lev naleva od české autorky Petry Bartíkové. Knížka je určena pro děti zhruba od 3 až 4 let a musím říct, že mě se strašně líbí ta výtvarná stránka. Já jsem prostě ujetá na trochu divný obrázky, to vám říkám rovnou. A textově to není úplně nějak bohaté a dá se to číst podle mě tak jako hodně oddělené stránku po stránce. Prostě tady máte vždycky to zvířátko a pak k tomu text, jak vlastně se to zvíře chová a případně jaký vydává zvuk. Vzhledem k tomu, že už je květen a já jsem ji četla někdy v březnu, tak si vlastně už moc nepamatuju, jak ten text na mě působil. Každopádně ta výtvarná stránka je super. Vím, že jsem ji ohodnotila 3 hvězdičkami. A pokračujeme knížkou Tady jsme doma, Planeta Země pro úplné začátečníky. Tuhletu knížku jsem hodně viděla na Instagramu, takže mě zajímalo, jaká je. A je opravdu velice krásně ilustrovaná. Představuje pro nejmenší čtenáře, tak zhruba od 3 až 4 let, vlastně náš vesmír, planetu Zemi a to, jak ta planeta Země vypadá z různých úhlů. Takhle bych to spíš řekla. Z vody, na poušti, v horách. Zvířecí svět, lidský svět, prostě úplně tak jako zajímavě komplexně. Tak jako jinak, než jsme asi trošičku zvyklí. Ta výtvarná stránka je podle mě absolutně nejkrásnější, knížku můžu doporučit. A shodou okolností jsem si z knihovny přinesla další knížku, kterou ilustroval Oliver Jeffers, tuhle ale napsal Drew Daywalt, což je americký spisovatel. Den, kdy voskovky řekly dost. Tahle ta se mi ale teda jako strašně líbila, získala ode mě 5 hvězdiček, protože mi prostě přišel strašně super ten nápad. Hlavním hrdinou je Toník, který dostane svazek dopisů, které mu napsali jeho pastelky. Každá pastelka má co říct, každá pastelka má nějaké své trápení, no a Toník je ten jediný, který to může všechno vyřešit, zkamarádit zase některé pastelky, protože některé jsou tam jako fakt na nože, a zařídit, aby všechny pastelky byly spokojené. Podle mě je to naprosto super nápad, strašně se mi to líbilo, jasných 5 hvězdiček a věkově pro děti od 4 let. A pokračujeme knížkou Pohádkohrádky od německé spisovatelky Sandry Grimm. Tohle je soubor 10 takových interaktivních pohádek pro děti zhruba od 4 let. Jednotlivé pohádky spolu nesouvisí, takže se dají číst absolutně odděleně, ale co mají společného, že tam jsou takovéhle značky, které rodičům nebo předčítatelům pomáhají, jak s dětmi ten text rozvíjet. Hned na začátku máte takové vysvětlivky, co jednotlivé značky znamenají. Jsou tam různé hádanky, vyprávění, objevování, aktivity, pohybové hry, pátrání v obrázku a další a další a další. Knížka je opravdu hrozně hezky ilustrovaná. A co mně se opravdu hodně líbí je, že na konci je úplně taková nějaká výtvarná nebo nějaká vyráběcí aktivita, která je naprosto jednoduchá, jak na výrobu, tak hlavně na materiál. Tohle to třeba byl příběh o UFO a mimozemšťanech, no a na konci si děti můžou takové UFO vyrobit a potřebují k tomu jenom 2 papírové talíře, sešívačku, alobal, lepící pásku a lihový fix. To jsou prostě věci, které máte doma, anebo jsou naprosto snadno sehnatelné. Za mě super knížka a naprosto jasné 4 hvězdičky. A předposlední knížkou, kterou vám chci ukázat, je Jezevec Chlujda prochází divočinou. Toto už je 5. díl z pera Petra Stančíka a Lucie Dvořákové.
Já jsem z knížky byla dost nadšená, až do chvíle, než jsem si na databáze knih přečetla komentáře ostatních lidí. A musím jim bohužel dát za pravdu a moje nadšení tak jako docela dost kleslo. Já mám Jezevce Chrůdu hrozně moc ráda, četla jsem všechny předchozí díly a ty se mi jako hodně líbily. Takže jsem to svoje nadšení jako dost přelila tady do téhle knížky, přestože když jsem se nad tím pak zamyslela, tak jsem musela fakt uznat, že kritika, kterou knížka schytala na databáze knih, je opravdu oprávněná. Ilustračně je knížka zase super, tomu jako nejde co vytknout, prostě ta je nádherná. Mně se hrozně líbí výtvarný projev Lucie Dvořákové. Co rozhodně pokolhává, je ten příběh. Jak už právě někdo v komentářích na databáze knih správně podotknul, tak je to o zhýčkané a nevěrné paničce Lasičce Aničce, to zní skoro rýmovaně, která je přítelkyní Jezevce Chrůdy a která prostě podlehne vábení tchoře Smradolfa a uteče s ním někam do divočiny. No a Jezevec Chrůda se nakonec vydává svoji Aničku zachránit, aby Anička nakonec pochopila, že tady udělala chybu. Jasně, to, že ona uteče, rozhodně není správně, možná asi není dobré to dětem číst, nevím. Na druhou stranu se na konci jako napravila, tak jako proč ne? Takže nevím, jak teďka tu knížku ohodnotit. Asi jí dám prostě takový standardní 3 hvězdičky. To není nic proti ničemu. Každopádně doufám, že v příštím díle Jezevec Chrůda už nebude mít se svojí přítelkyní takové problémy a bude řešit něco zajímavějšího, ne tak neetického, dá se to tak říct. A poslední knížkou, kterou bych vám chtěla představit, je Pampe a Šinka od Alžběty Skálové. Je to knížka, která vyšla už v roce 2010, takže je to něco staršího. A s touhletou knížkou jsme pracovali v našem klubu Puntík, který vedu u nás v knihovně a je určen pro děti od 3 až do 6 let. V klubíku si vždycky čteme nějakou vybranou knížku a pak na základě toho příběhu něco vyrábíme, bavíme se o tom tématu, rozebíráme ho, děláme různé aktivity. Hlavními hrdiny jsou dvě taková zvláštní stvoření. S dětmi jsme se zhodli na tom, že vypadají trošičku jako myšky, ale Pampe se narodila z chmíří Pampelišky a Šinka zase na ocásku Lišky. Společně se pak setkali, začali spolu bydlet, udělali si domeček a prožívala různá dobrodružství. My jsme tedy s dětmi konkrétně četli kapitolu Papižel, když šli nakupovat do ledničky a každá zelenina byla úplně jinak pojmenovaná, to se dětem hodně líbilo, objevovali jsme, co to asi je. Běták, dlabuben, trpižel, čekes, šulát, dřenkev, no prostě takovéhle přesmičky. Dětem se to jako fakt hodně líbilo a bylo to velká legrace. Knížka je opravdu velice hezky, mile, vtipně napsaná, rozhodně ji můžu doporučit pro děti zhruba od 4 let. Tohle to byly tedy knížky za březen, některé se mi líbily více, některé méně. Vy mi do komentářů určitě napište, jestli jste něco z toho četli, co si o tom myslíte a jak se vám to líbilo, případně nelíbilo, anebo jestli jsem vás na něco nalákala. Já se pokusím to sestříhat dřív než v červenci, abyste březnové knížky měli třeba už teďka v květnu, ale nemůžu to 100% slíbit. Každopádně pokusím se být trošku přísnější sama na sebe, ale já jsem prostě fakt strašný chaotik a nevím, jestli se dokážu napravit. No co už. Mějte se krásně a čau!